Ticho, dětko, škopy, krtene.
Říkáte něco, ale... Thank you.
Održiva. Šta? Drevni! Održivi! Thank you.
blbej, veď ty vole. A mne si si kop. A ty po naši tři člověči. A ty jste hned dole, borci. Thank you.
Mám to teď. Mám to všechno. Jo, máme. Jo, jo. Thank you.
Když bych šel počítat ten konec. Když bych šel počítat ten konec. Gracias.